Jdou takhle dva policajti se služebním psem a proti ním jdou dva skýni. Ten jeden skýn říká tomu druhýmu. Hele čověče, tam jede ten pes s těma dvěma kokotama. Jeden ten policajt takhle zvedne toho psa nad hlavu, podívá se a říká, ty hele, ten pes nemá dva kokoty. Na tomu ten skýn odpoví. No jo, prostě pes s dvěma kokotama.